Ale jak mm, má být mm. Bernardo nahrada za Dembeleho, tak jsme pěkně v prdeli. No jasně. To je za mě jako úplně mimo, no. Úplně ale mimo. Mm. To je jednoznačně. Kdyby si měl Protože... vyberat, kámo, Volker do vidění A vím, že jsou tam, tam jiné faktory, jako vek a tak ďalej, mm -hmm. ale prostě Volker je nahraditelný pre City, ještě možná i z hráčů, když to Bernardo asi těžko. Mm -hmm. To jo. Pokud ho dokážou sehnat pod 100 milionů euro Harryho Kejna, absolutní masterclass. Mhm. Mm a my že to vidí, a, alebo nevidí? Hele, ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, po krátký, lomeno delší pauze, vás zdraví Úderná dvojka, Velko a práža. ahoj. Ahoj. Zdravím do Ameriky, měli jsme krátkou pauzu, nebo jak dlouho jsme, ne týden jsme nevydali, viď asi? No asi dva týždně, že týden byla přestávka. Dokonce. Jo, my jsme totiž dávali jednu bonusovou věc na Hero, tak proto se mi to zdá jako týden. Mhm. Mm Jo, že my jsme, my jsme jednu verzi dávali jenom jako hodinku a dávali jsme to jako jenom na hýrou vlastně. Takže, jak jsme říkali s Vilkem teďka, nebo už v těch předchozích dílech, tak teďka tu jaký taký kostrbatý v té Americe, ale minimálně jednou týdně aspoň tu hodinku na hýrou chceme dát. A když se nám poštěstí jako tenhle týden, že máme přes dvě hodiny čas, má jakých dvě a půl, tak dáme dneska jak YouTube, tak hýrou, tak stíháme oboje, takže nás ospravedlňte jak by řekl můj slovenský kolega Samuel Velkovský. No a... <laughs> omluvte nás. A yes, omluvte nás, přesně tak. A jakmile se Velko vrátí zpátky do civilizované Evropy, tak budeme nahrávat zase pravidelně. To znamená je to dva tak? podcasty týžděně. Já jen dodám, že ten hmm. poslední díl byl výlučně, dá se podat o Kilianovým bapem. Hmm. Takže je iba na hýrou. No a možná můžeme na tématy, které dneska prebereme na hero. Máme tu Harryho Kejna a Deadline. Je vlastně dneska, to znamená 4.8. je Deadline na, od Bayernu na podpis Harryho Kejna. Yeah. Preto ten takže budeme rozoberať práve tuto tému. Potom tam je Arsenal, kompletné city s možnými príchodmi, odchodmi, s Guardiolom a tak ďalej a tak ďalej. Plus je tam nějaký záujem o dvoch pravých krídelníkov ako náhrady za Mahreza. Máme tu novú posilu Newcastle, Maného, opäť Kylian Mbappé a nějaké nové, nové veci v súvislosti s ním a nezabudáme samozřejmě ani na Lionela Messiho, který za tři zápasy ovládol celú, celú, Ameriku a moja stávka tým pádom už teraz viem, že jsem ju prehral. Hele, klučino, jenom malý detail, opošleš mi téme, prosím. Yes, jasné. No yes. a Čo se týká potom uh, youtube části, tak tam máme... No a ještě, vodkeč... ještě, počkej, ještě, počkej. Na Hero Vlko píše články, na to nezavolňujte. <laughs> to tam musí být. <laughs> yes. velko, je, velko je náš článkař, takže, takže to taky je klíčový, že jo? Je, to hodně klíčový. Yes. <laughs> a, no, a teďka vlastně, ještě, ještě, ještě jedna věc. A teďka, jak, jak je Velko v Americe, což bude minimálně ještě měsíc, že jo? Méně, ale jo. No, tak nějak. Takže, takže, minimálně ještě teďka, když budeme mít nějakou, že se nezhodneme třeba časově, nebo to nedáme časově, tak, tak když nevíde na YouTube, tak na Hero vyjde určitě minimálně ta hodinka ten, ten, týden. Takže budeme rádi, když se k nám taky připojíte na Hero Hero a budete součástí naší hrdinské komunity. A můžete písat články. Yes, můžete písat články s velkem. <laughs> <laughs> Čo se týka youtubeové časti, tak tam som také asi 4 časti. Prvá sa týka PSG, vlastně príchodu Dembeleho, Ramosa, celkových posil. Potom samozřejmě prepojenie na Barcelonu, keďže Dembele odchádza z Barcelony. Plus sa tam rieši nejaká posila, kto by mohl prísť, ako by mohol prísť. Ďalej tam je Manchester United, ktorý podpísal teda útočníka. Rieši sa Amrabat a velmi blízko je rozuzlenie situácie Greenwooda. Potom tu máme Chelsea, která podpísala stopera, rieši sa výmena Vlahovič, Lukaku, kúpil sa Dizasi, kontrakt pre Colville a kopu, kopu ďalších tém. Plus, nezabúdajme, že Manchester United z veľk, alebo je šanca, že Manchester United podpíše Johnnyho Evansa na jeden rok. A... Veľká šance. A Maguire bude stoper číslo 6. <laughs> no. no. Je to tak? Tak čím Man, začínáme? Začíname teda... Usmanom Dembele, len vlastně takto ktorý už sa dohodol s PSG na kontrakte do roku 2028, je to nějaký 5 roční kontrakt, PSG za něho zaplatí 50 milionů eur, No a vieme, že samotný Xavi teda chcel, aby Dembele ostal, ale Dembele trval na tom, aby odišiel. Tak začnem takovou jednoduchou otázkou. Čo ty a odchod Dembeleho môžeme začať teda z pohledu z pohľadu PSG? Z pohledu PSG, jo? Jo, jo, ok. Um. Hmm. To je těžko se na to jako odpovídá, no, protože já sám ani nevím, co si o něm mám myslet. Já asi to beru takhle, že jako já ty zase řeknu squad player, jo, ale ale ne jakože squad player, ale spíš hráč, který může hrát základu a zároveň může být i, na, i do rotace. Může hrát na obou dvou křídlech, ale upřímně já furt nechápu, proč odešel Xavi Simons prostě. Jakože mm, Podle mě brutální sezonu prostě v tom PSV a ty hráči, kteří přišli, ať už to je Asensio nebo Dembele, mm, neříkám, že by byl Xavi Simons lepší, protože přece jenom byl otestovaný jenom v holandský lize. Na druhou stranu si nemyslím, že ta kvalita těch hráčů, kteří přišli, je tak moc daleko od Šavio Simonce, aby musel odcházet na hostování a možná to samozřejmě bylo jeho přání, ale já osobně být v kuži Enrikeho, tak bych si ho určitě chtěl nechat minimálně na předsezonní přípravu. Samozřejmě může se vidět po předsezonní přípravě, že ty ostatní hráči jsou lepší, OK, ale minimálně na předsezonní přípravu bych ho chtěl stoprocentně, stoprocentně vidět a já osobně si myslím, že by měl, měl šanci normálně na základní sestavu, ještě když s tím spojíme to, že je Neymar jako často zraněný. A aby a Dembele teda... těž. No jasně, a Dembele taky. A abych se vrátil k tomu Dembelemu, uh, víš co, hráč, který, já jsem ho viděl naživo, když jsem byl Bayern Barcelona, ten hráč na to se fantasticky kouká. Fakt se na něj kouká fantasticky. Mega, mega zajímavý uh, fotbalista, ale prostě nespolehlivý, nekonzistentní výkony, často zraněný. Uh, za 50 milionů. Za mě hodně vela. Asi hodně na druhou stranu je relativně furt mladý, takže podle mě stojí za toto zkusit. Mm -hmm. Lebo pokud se pozrieme, pozrieme na Dembeleho čísla v Barceloně, tak vlastně on ani jeden rok, ani jednu sezónu mm -hmm. nedal těch Vilinovských 10 plus 10. Mm -hmm. čo je pro mě to smutné na Krydělníka. Yes. pro mě musí mít aspoň 10 plus 10. V těchto pozemcích určitě, no? No. Ak sa pozrieme na čísla, prvá sezóna v Barcelona, 17 zápasov v La Liga, 3 plus 7, ďalšia sezóna mm. 29, 8 plus 4, ďalšia 30 zápasov 6 plus 3, ďalšia 21, 1 plus 13, ďalšia 5 plus 7. To sú čísla mm. Dembeleho, to, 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 je hrozne málo za mňa. Je, to je, je no. málo. Jo, je to tak, no. Ako on dokáže robiť rozdiel, kľúčky, všetko, ja viem, že on keď hrá a dostane sériu zápasov, tak je fakt famózny, mm. ale... 50 milionů, jestli tam vím představit i jiného hráča, pro mě lepšího, ako jako je Dembele, ale na druhou stranu... Na, ale na druhou stranu 50 v dnešní době už není zas tak moc, no. To, to je zase pravda, že se to nějak možno posunulo, no. Takže... Víš, že jako, kdyby si bral fakt top křídelníka, tak ten by ti za 50 nešel, prostě nese, že než za 50 milionů fakt top křídlo, jako. No, ale otázka, že je to, to hráč, který má nahradit Messiho s BAPem. Víme, že prichádza Gonzalo Ramos, tomu se ještě za chvíli dostaneme, jo, ale přijde ti tento hráč jako futbalista, který by mal nahradit Bapeho a Messiho? O, tak podle mě Mbappem, jako tam je prostě ten Gonzalo Ramos jako za ní náhrada a samozřejmě ani on není náhrada za Mbappého, hmm. to je jasný, ale podle mě, ať už to je Dembele nebo Asensio, tak je to rozšíření možností na těch křídlech, s tím, že ty nemůžeš nahradit Messiho ani Bapého. To prostě nejde. No, jasne, to není, to nejde, to není možný. Ty, pokud nekoupíš Haalanda uh, uh, a ani nevím koho bys musel koupit na křídlo, tak uh, prostě Halanda a Viniciuse, tak ty prakticky je nemůžeš nahradit, ty, ty mhm. dva hráče. Mhm. Takže to je jako nereálný a já si nemyslím, že jako, víš co, hele, Paříž zkusila už to, že tam měli superstar a podle mě to nejde brát takže kus za kus nahradí, ale spíš tam chtěli týmovější hráče. Otázka je, jestli úplně Dembele jako je týmový, ale minimálně za co můžu Paříž pochválit je, že tam mají dva různý profily hráčů, to znamená Asensio je víc tvořivý hráč, mm -hmm. Zatímco Dembele je rychlej na protiútoky a pravděpodobně na ty velké zápasy bude spíš využívaný on si, aspoň já myslím. A z toho pohledu mi to jako dává smysl, že můžeš. Tím, že jsi hráče, tak můžeš dost změnit profil svého týmu, což se mi docela dost líbí. S tím, že počítám, že oba dva budou hrát primárně na pravém křídle, pokud Neymar bude zdravý. Mm -hmm. Ale furt si stojím za tím, že ten Xavi Simons uh, měl dostat šanci. No. Jako, jako upřímně, jestli si mám vybrat, že mi zůstane Xavi Simons zadarmo, nebo koupím Dembeleho za upřímně bych těch pade radši investoval nám a měl tam Šavěl Simonce. Mm -hmm. Asi ano, no. Měla, Měla, jakože, že... Já chápu, že PSG išlo po Dembele, představili to Francouz a tak dále, tak dále. Že já celkom chápem, že ho koupili, ale mě by hrozně děsilo to, že vlastně, ak se teda pozeme na základu 11 PSG, tak asi... když dáme do 4-3-3 do zostavenia, mimochodem tak, ak se pozeme na zápasy přípravné PSG, uh, hráli proti Interu, a zostava byla Donnarumma, Hakimi, Marquinhos, Hernández, Skriniar. Hej, to znamená, že Škriňar bol, uh, Hernández byl ľavý back. Čiže yeah. ak budeme uvažovat o nejakom 4-3-3, alebo prostě o troch ofenzívnych hráčoch, tak hmm. aktuálna zostava, ak berieme už definitívne podpis Goncela Ramosa, je Neymar, Ramos, Dembele. Hmm. Chcel by si mať Neymara s Dembelem ako prvé možnosti na krídlach? Skrz ty zranění, myslím. No, určitě bych nechtěl, že bych proste, jako s tý, s jo. To je prostě, s tím mám, největší problém. S mám největší problém. Mm. A vlastně alternativy. Aké jsou alternativy za těchto dvou hráčů? Ako na pravou stranu je to Asensio. Co hmm. je podle mě... je squad player, no, jakože Nechceš, aby ti hrál základ ten týpek prostě, no, ale na lavičku OK. No jasné, akože... Ale, ale, ale není to podle mě dobrá náhrada za hráče, který je často zraněný. No přesně. No, presne. no asi, asi jak by som to zhodnotil. No a na ľavej straně tam máme, pozerám si teraz tie mená. Fú, tak nejbližší nikdo, nikdo není ani ne. Tak možno Kangin Lee, nová posila z Majorky, okay. ktorý vie zahrát toho ľavého ofenzívného záložníka, toho je podrost. Tak on hral, on hral v Majorke v 3-5-2 hral toho ľavého ofenzívného. Ako Utočný myslím v té te, pečke, hej? Ne ale v té peťke. Takže aha, aha, 4... on je jako by primárně záložník střední, jo? Ano, střední záložník. Ale věčky okay. by to hráli na troch stopérov, 3-4-2-1, ja, tak možno by tam dokázal zahrát nějakého tvorivého. Okay. Ale zase mě je to úplně jeho post, chápeš? Že prostě... hmm, hmm, hmm. Takže to, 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 to velmi nechceš, no. Hmm. Nechceš jít do sezóny. Jako nevím, za, za mě, jako, pokud nebude hrát Paříž na tři stopéry, tak je to extrémní fail. Podle mě ten mm -hmm. kádr je naprosto udělený na tři stopery. Oni tam nemají dostatek ofenzivních hráčů, nebo kvalitativních, to je jedna věc. A druhá věc je, že mají tři extrémně top stopery. Mm -hmm. A prostě nemůže, podle mě, jeden z nich sedět. S tím, že Lukas je naprosto udělaný do té tříčlený obrany. On tam bude totální král v té tříčlené obraně. A plus mají jakoby možná nejlepší wingbacky na světě, nebo jedny z nejlepších wingbacků na světě. Mhm. Že jako dopředu je Hakimi s, s Nunem jsou brutalita. Sulu. Takže jako pro mě by bylo extrémní plítvání potenciálem s tímhle kádrem nehrát na tři stopery. No. Ale a když budu, hrát na tři stopery, tak mi to že budu hrát 3-4-3. Stále máš pro trochu ofenzivních hráčů? To, no to jo, ale, ale jde mi primárně o to, že máš tam ty wingbacky, víš, který už ti můžou udělat hodně. Ale pokud by se hrálo na tři stopery, tak absolutně nedává smysl příchodem Belého, že jo. <laughs> jako to je, nevím, já, já občas, občas mám fakt uh, jakoby problém uh, s tím, jak ty kluby se vedou. Podle mě absolutně nikdo nevěděl, jakože proč přišel Lukasen Hernández. Uh, já si kři, myslí, nechávám, že to byl Kámo, a posadí Nuna? Je, yes, posadí Nuna. Kámo, chceš posadit, to je vole, tak to je jako velmi crazy. Jako. Posadí Nuna. Podle posadit mě to bude... jako Nuna Mende, že tak to jsou blázni, prostě, když mají problémy absolutně jinde. Podle mě to bude asi, já bych povedal nějaký hybrid. Že, hmm. čo se celkom ponuka, že Škýňar bude ten pravý stoper, Hakim bude drtit nějakou možno tu pravou stranu. Uh, Dembele si tam bude kľučkovať alebo niečo do stredu, Hakim hmm. bude držať. ja očakávam niečo takéto, nie, nieč, niečo hybridné popravde očakávam hmm. asi. Lebo hmm. nemůžeš nemôžeš hmm. od Hakimiho a Lukasa to isté, hej? To asi no, dává. zmysel. Takže já ja očekávám asi nějaký hybrid, no, najskôr. A v tvojí sestavě by taky seděl Nuno Mendes, nebo bys ho hrál? Tak je to stále mladý, kolko má, 20 rokov, ľavý obránce, ľavý wingback, s mm -hmm. obrovským potenciálem, zaplatili za něho nějakých 30 milionů minulou sezónu o 50 uh -huh. možno aj. Ako něco je, to, je, to, je to prostě Plitvaně peniazmi no. a, on tak a doplný... hlavně on, on měl fakt dobrou sezónu, že to není nic, že mm, nevíš jak hrál, on byl fakt dobrý jako jeden z mála v té že byl fakt dobrý jako... a len chci jsem dodat, že například teraz se rieši Gonzalo Ramos hej uh -huh. Uh -huh. a už se rieši to, že vlastně to nebude přímý nákup 80 milionů ale rieši se právě to, že to bude hosťovanie s povinnou opciou Len kvůli uh -huh. tomu, že PSG má finančné problémy, respektive finančné uh -huh. problémy, aby to nebolo tak bylo povedané, ale prostě mají problémy s finančnou fair play. Predsa len Bapého sa nezbavili a tak ďalej a tak ďalej. Takže to vlastně uh -huh. o rok odložia ten, ten, nákup. A proč uh -huh. mají problémy s finančnou fair play? No právě pro k takým nákupom, jako je Nuno Mendes, že teraz príde Lukas Hernández a zřejmě on prevezme pozíciu ľavého beka. Hej, to, sú, to je rozhazovanie peniazmi. Uh -huh. a, a další věc je, že Lukas prostě nikdy nebyl dobrý na tom levým backovi. Jako, nikdy jsi neřekl, že ty když, když jsi řekl, že Lukas byl fakt dobrý, tak on byl prostě top na stoperovi, tam byl top, ale vem si třeba francouzskou repre, když v momentě, když se jakoby zranil Theo, nebo ne, sorry, vlastně, zranil se na tom mistr teďka, se zranil Lukas mm -hmm. a místo něj mohl hrát Theo, tak si všichni říkali, ty vole, Lukas se sice zranil, ale Fra pro Francii to posílení, protože je tam Theo Hernandez, že jo, který fakt top, top jako levej back a že prostě to, že tam nehraje je vlastně posílení pro tu Francii. Já vůbec nechci říct, že je špatný, ale za mě to fantastický hráč do tříčlenní obrany, anebo velmi dobrý stoper. Mm -hmm. do I do dvoučlenní, jako, že, že v tříčlenní obraně je za mě top, top, ve dvojčlený je za mě velmi dobrý pořád. Ne, úplně důležit. ultra, ale velmi dobrý pořád. Ukaze, a, On je prostě stávaný na to 3 5 2 nebo 3 4 no, úplně, 3. to je absolutně geniální hráč do 3 5 2. Výborný dozadu, na stopera výborný i dopředu, ale na toho krajního beka je taký, že... Mm, no, jo, my jsme je, je, jiného, je, hráča, no. No, je, no, určitě, určitě právě. No. Takhle, na druhou stranu, do toho hybridu by to dávalo smysl, že on by byl jakoby třetí stoper jo. a Hakimi by utíkal dopředu. Do toho jo, ale já si furt myslím, že jako nevyužívat Nuna Mendeše, 20 letý kluka, který má za sebou výbornou sezónu, je za mě... Velmi dobrou sezonu, povedzme. Tak, tak OK, velmi dobrou sezonu, uh, je ne za nevíc. mě prostě taký pařížovský. Mm -hmm. Jako, nevím, no, je to, je to pro mě... I, i ten, zase se vrátil k no, Šavi Simoncovi, jakože za mě to je extrémně jako zvláštní, prostě, co, co, co jako proč on šel hostovat, jako, pokud to vysloveně nebylo takže on by chtěl hrát každý zápas, ale upřímně za mě je lepší než ty hráči, co tam prostě jsou. Uvidíme samozřejmě, jak se chytne ještě v Lipsku teďka, jo. To taky dost ukáže, třeba se mu povedlo prostě jenom volanský leze, jo, se taky může stát. Mm -hmm. Ale, ale na... víš, na to, že mají finanční problémy, tak mi ty přestupy prostě nedávají smysl. Víš, nebo mají problémy s tou finanční fair play. Víš, že řeší tady, jestli přijde jako Rámos letos nebo příští rok, nebo respektive kdy to za ní zaplatí. Ne, on přijde tento rok, len když za něho zaplatí. Jo, já, já, jsem to tam pak jako dořek, mm -hmm. že respektive mm -hmm. kdy to jako za ní zaplatí. A, a, potom tady jen tak vypláznou prachy za hráče, který vlastně ani neví, jestli budou potřebovat. Že mi to připomíná víš, nákup Havertz do Chelsea, nebo, v United prakticky kohokoliv, když předtím Van de kupovali, vždycky jako, no, no, tak tam zrovna potřeba středního záležníka nehrá z nějakého důvodu, ale jakoby by uh, víš, že to prostě bylo to překvapení, že přišel Van de back vtedy, keď si na to vzpomeníš. Asi jo, asi jo, Bylo ale myslím si, že bychom našli i lepší lepší příklady, jakože prostě vůbec nechápeš, co ten hráč bude dělat. Kámo, třeba Juan Mata, když jsme nehráli na, na desítku a přišel najednou Mata. Mm -hmm. Víš, tak ne, tak tam hrál na prvním křídla a jako nebo Griezmann, víš, že... Griezmann prostě do, do Barcelony je vynikající, alebo Coutinho do Barcelony. Tak a, a neměl kam hrát, prostě byl dobrý fotbalista a přišel. A vlastně ani nevíš, co s ním budeš dělat a tak, no, takže... nevím. Já no, mám s tímhle prostě problém. Asi, asi třeba si počkat na prvé zápasy, by jsem povedal, že v sezóně a možno budeme múdrejší. Toto je predsa len príprava, skúšajú sa rôzne veci a, a, tak ďalej a tak ďalej, takže asi sa treba počkať na nějaký vývoj, že ako to nakoniec bude, ale můžeme takhle skonštatovať, že PSG robí strašně veľa muziky na prestupovom no, trhu. Souhlasem. Ugarte, Lucas Hernandez, Hugo Ekitike, to je vlastne povinné teda nakoniec. Kangin Lee, Xavi Simon, Škriňar, Asensio, Cher a vlastně podpísal se ještě Arnaut to je vlastně gólman z Barcelony, z Béčka Barcelony. No a nezabudujeme samozřejmě na Dembeleho s Gonzálem Ramosem, kterému se dostaneme za chvílku, čiže to je 2, 4, 6, 8, 9, 11 hráčů už přišlo do Peže. To je crazy. To, to je crazy. 11 hráčů. 11 hráčov, to je neuveriteľné množstvo. Sám jsem vedavý, že ako to Enrique, bude vysklada, ako, ako to Enrique vyskladá. Ak sa pozrieme na tých hráčov, tak to nie sú nejakí, akože, hráči, ktorí by teda Mali byť. nevím, išli, išli na hostování alebo niečo ale Ugarte mm. to je hráč do základu, Hernandez, mm -hmm. Ekitike, OK, druhý útočník, Kanginlin je to záložník, to 22 milionů, že bude hrávat. Mm. Uh, OK, Xavi Simons odišel, Skriniar, jasný základ, Asensio, mm -hmm. základ meno Rotácia, Cher Endor, OK, mladík, uh, nás OK, možno dvojka, ale stále z tých 11 hráčov plus Dembele Ramos, tam minimálně 7, 8 sú hráči do základu. Mm a to si musí nějak k tomu sadnout. No jasně, a těch středních záloží tam mají snad devět nebo kolik. No, no jasné. Tak oni jako první odejde od Veraty, Veraty, třeba. No. Buď odchází za Veraty, uh, Vijnaldum. Uh, Ale k nepočítám. No. dalších hráčů. Ale celkovo, že to je prostě skoro celý nový tým oni urobili za jedno, hmm. za jedno leto. Jako já, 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 vím, nebo takhle, říkali o té představě, chtějí udělat přestavbu, jako dodržujou to, OK, tam jakože chápu. Ale chybí mi v tom zatím systém a třeba ho uvidíme během sezóny, třeba si říkám, Nos, OK, ne. je to možný, ale zatím mi to přijde jako totální chaos a jak kdyby nevěděli, co s tím kádrem vlastně chtějí dělat. Mm -hmm. Víš, jak kdyby to bylo, že Lucas Hernandez, berem ho, protože je francouz. Dembele, berem ho, protože má výstupní klauzuly a musíme to udělat teď. Prostě panik buy totální. Mm -hmm. Jinak ta klauzula nakonec tři... nebyla aktivovaná. No, byla, byla, byla. To byla uh, nějaký pojem private clause, nevím, co to znamená, ale ta jo, oficiálně stanovená klauzula La nebyla naplněna, ono se to nestihlo do 1. augusta. No, o, no právě, že jako by takhle, byla akorát, ne. tak oni tam byly prostě dvě klauzule, jedna klauzula byla ta jako klasická, za těch 50 milionů euro, a mm -hmm. ta druhá byla uh, vlastně stejná klauzule za stejnou cenu, s tím, že ale měli tam, myslím, že o tři nebo o čtyři dny díl na to, na to vyřešení. To znamená ale, že do, že do konce měsíce museli poslat písemnou žádost, že tu klauzuli chtějí aktivovat mm -hmm. a díky tomu, já úplně přesně nevím, jak to bylo, ale Fabricio to sdílel, že ta klauzula, vlastně ta oficiální, skončila, ale oni díky tomu, že poslali písemnou žádost, buď, buď Paříž nebo Dembele, jeden z nich, nevím, kdo to teďka byl, a že chtějí aktivovat tu, tu klauzuli, tak získali nějaký tři nebo čtyři dny navíc, takže ve finále tu klauzuli fakt aktivovali, akorát práv, prostě právnický věci, ale ve zkratce tu klauzuli mm -hmm. aktivovali a bylo to přímo z těch 50 milionů euro. Mm -hmm. Ale on o tom jsem se podle, že ono bude i velmi náročné, opět, jak se budeme bavit o těch P. PSG, tak jednak brutálné odchody strašně příchodů. príchodov. Ty hráče, kteří přišli, jako Ugarte, Skriniar, oni, oni jsou výborní. Hej že, mm -hmm. hej, že keď si dáme na papír, možno ta ofenzíva bez Mbappého, hej, Dembele, Neymar, Ramos, nevyzera už tak hrůzo strašně, ale to je možno si to sadně a bude to ještě možno úspěšnější. Ale mě jde hlavně o ten point, že máš tam strašně byla nových hráčů, úplně jiného manažéra a teda mm -hmm. vlastně, jaká je šance, že si to celé tak, tak rychlo sadně a že teda mm že -hmm. urobí úspěch v Lige Majstrov? Ako stát se to no, může, samozřejmě, ale. Jako vždycky se to stát může, ale mě hlavně přijít, já mám obrovský problém s tím, že pokud chtějí hrát 4-3-3, tak ten kádr na to není připravený. Do 4-3-3 bych nikdy nekoupil ugarteho. Sorry. Mhm. Uh -huh. Já bych ho prostě nekoupil do 4-3-3, pokud uh, Enrique je zvyklý na to, že to má kreativní šestku. Ugarte není, nikdy nebude a ani nebyl. A ugarte je výborný defenzivní záložník, ale nemůžeš po něm chtít jakoby tvorbu hry, že jo? Mně je to Busquets? No to v žádném případě to jako není Busquets, že jo? Mhm. Uh -huh. Takže a to, to, je to by jakoby... už, a, a, a to, by to a už řešili minulé je jako... že či, no vlastně hrál Busquetsa preto, že ho vlastně chcel hrát, ale jakože chápe, mm. že protože ho mal, tak hrál mm. takto, alebo prostě je to jeho štýl. no, to, fakt to samozřejmě má no. k dispozici. Takže možno mm. Tém něco jiné vymyslí. Jakože... Mm. No a ještě tu máme jedného hráča, který vlastně přišel do PSG a to je Arnaud Tenas. To je vlastně španělský mládežnický reprezentačný gólman, který vlastně bol aj teraz na eure, Tam vlastně prehrál Španělsko vo finále proti Anglicku 1-0. On už bol vlastně na lavičke za Ačko Španělska v přípravném zápase proti Islandu. Čiže španělský gólman Barcelona dává zmysel, prepojenie na Enriqueho asi. Ale čo ty vravíš na ten štýl, že my to ještě nerozoberali, ale hmm. Donnarumma, vieme, to je, jeho noha je prostě hokejka. Mm -hmm. To tak je. A mm -hmm. ak si vzpomínáme na Enriqueho v španielskej reprezentácii, tak to je Reálně týpek, který aj v najlepšej forme možno Decheu nevzal. Mm -hmm. Že uprednostil Raju so Sanchezom. Práve kvôli tomu, mm -hmm. že to vedeli hrať nohami. A, a chytal vlastne, alebo Kepa, alebo Unai Simon, to je jedno. Ale prostě jo. Boli tam hráči, ktorí vedia hrať nohami. A teraz on má v bránke Donarumu, Který berie obrovský plat. Sice bol mm -hmm. zadarmo, ale ako on využije ako Donarumu Enrique? No jedna otázka, jedna otázka je právě ten Donnarumma a na to se právě pojí i ten Ugarte, že jo? Když tedy jsme jakoby řešili, že mm -hmm. na té šestce zase, že to je podle mě hodně podobný uh, přístup, protože vlastně šestka v tom systému, co hraje Enrique, spojuje úplně celý tým, takhle u golma na to začíná a šestka celý ten tým jakoby spojuje, spojuje tu defenzívu mm -hmm. se zbytkem ofenzívy. A tyhle dva hráči jsou podle mě extrémně důležitý, aby uměli s míčem. Nebo Minimálně si to myslím podle toho, co zatím Enrique dělal za kroky, ať už to bylo v Barceloně, anebo právě i v té španělské repre s tím Golmanem, kde právě Dechia byl v jednu dobu fakt top a on ho ani nepovolal vůbec. Jako. Mm -hmm. takže, takže já si právě jako, no jsem na to sám zvědavý, jakože Prostě také to řeknu, kdyby Guardiola přišel do Paříže, tak Donnarumma letí jako první. To je jistý. No to asi. ani není žádná otázka. To je naprosto jistý, že by letěl jako první. No, ano, a, by. a otázka je že bude to stejný. Enrique. hrál na stopérový Rodrigo. No. No jako pokud chce hrát jako tímhle stylem, tak je dost možný, že třeba ten mladý španěl bude chytat, že jo. Myslíš, že tam je šance? No, hele, zá, záleží jako co co jakoby chc, uh, chce hrát. On pokud uh, on tam může zkoušet ze začátku do a pokud do nebude schopný hrát nohama, což nebude tak je dost možný, že, jako bude, že, že, ten mladý Španěl jako bude hrát. Ale takhle, my nevíme, co on chce, jo? třeba mu nejde jako o tu hru na hama. Na druhou stranu, proč by ten mladý Španěl, jestli už byl i za Ačko repre, sice na lávce, ale za Ačko repre, proč by šel dělat dvojku někam v mladém věku, kdy potřebuje hlavně chytat, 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 chytat. To by nedávalo smysl, pokud by mu Enrique neslíbil, že hele, potřebuji golmana, který chce, aby hrál Hama. Mm -hmm. že možno začneš jako, že začneš jako dvojka, protože mm -hmm. očekáváme, že na vás odíde a Sergio Rico neviem kedy sa vráti, keďže on mal tú nehodu na tom, uh, s tým koňom. Myslím, že to mm -hmm. bol botkoň, asi koň. My, myslím, že byl bol to nejaký zvíře, no. Jo, jo, že tam spadol z z neho. Takže vlastne mm -hmm. máme dvojicu donoru te, uh, a mm -hmm. logicky akože prečo by jednotka, ako dobré, španělské 20 jednotky, ale prečo by šiel z Barcelony? OK, tam je ale podle mě musí, muselo mít slubena minimálně nějaká šance, uh -huh, uh -huh. že bude. pro ní brávalo mnohem větší smysl jít někam hostovat uh, a pravidelně chytat. Buď, a nebo odejít trva, na trvalý přestup do nějakého menšího týmu, kde bude ale pravidelně chytat. Uh -huh. K čemu ti bude, že budeš dělat náhradníka v, ve 20 letech? To ti ničemu není. No jasné, zbytečné. Uh -huh. Takže... Zvlášť pokud jako máš ten potenciál, což očekávám, že Golman, který je jednička v 21, plus už se dostal i do Ačka, kde mochrem hmm. není třeba ani Dechea, tak očekávám, že nějakou tu kvalitu máš. Jo? No pravda? I když ho samozřejmě vůbec jako neznám. No ano. Ale, ale hmm. víš jenom tady z toho, že když se dostaneš na lavičku uh, v Ačku španělský repre, tak potom musíš mít nějakou kvalitu. kvalitu. No jasně. Hmm, no jasně. Musíš mít nějakou kvalitu a vravím, Mě by to vůbec neprekvapilo, keby Donoruma se s tím rozlúčil postupně. Mm -hmm. Hej, takže... tak. Tak my, my to říkáme furt, že je to nejlepší náhradník na světě. <laughs> Ty volá kivě pozival ten kámo. No to, to, to by byla, no. To je by byla mm. nějaká jazda. Té kakas. Chudák by se uberal někde. Kde si myslíš, že by skončil? Kdo? Donoruma? Sauská Arábia? Ne, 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 no, na to je mladý kámo. Um, no jednoduše někde, Juventus? kde nepotřebuji golmana, co hraje s nohama. To je podle mě jako jednoduchá odpověď, no. Kto v dnešní době hrá s golmanem, který neví s nohami? Kámo, jakoby... Který top tým? Juve, no Juventus jako není úplně top tým, no. Um... <laughs> A to nebyla jako urážka jakože... Jak si se zas tak jakože to nebyla, jako Já, je, nebyla Ale jako... Jako... Nebo tak ty je bereš jako top tým? Aktuálně ne, ale... No? Chápeš? No tak aktuálně... Jsou velkoklub prostě, vieš. Jsou velkoklub, který aktuálně není top, no? Takže... Okay. Ale samozřejmě jo, tak tam by mohly jít. Do Říma by mohly jít, tam je Mourek, no, taky neřešíš, jo? Ty jo, tak A Ring, tak to je jako trochu od pěš, že věš? Hmm? Pokecal s Vajnaudem. <laughs> to, um... to je dost velký, to dost velký. No jak, jasně, no. Já přemýšlím, ty jako jakoby... Jako ve finále Kurto taky není jo, nejlepší jako nohama, že jo? No, tak Kurtoa, ano, dobré, ale... Víš, a je to Real Madrid, kámo. OK, tak to je možno jediná, jediná tátu, ale tam je aspoň... Ta... Ta, ta výhoda, že Kurtoa je golman, který je vysloveně možno v chytaní a vlastně minulý rok byl Minul jsem byl druhý nejlepší, možná gol nebo třetí nejlepší na světě, hmm. a předtím jsem byl kámo suverej nejlepší na světě. No jasně, Hej. no. Jo, jo. Souhlas, Ty jo, přemýšlím, no. Hmm. V nějakým, prostě, kdyby šel někam teoreticky konte, uh, kdyby šel někoho trénovat, dovedu si představit, že bych chytal pod kontem, dovedu si představit, že pokud by odešel oblak, přesně Atletico Madrid, pokud by odešel oblak, a to stále nejsou nějaké možnosti, mm, no. které ti úplně, že si pověješ, že wow, že ty vole, že. No, no jasně, protože automaticky vynecháváš týmy, který chtějí hrát s Golmanem a který umí kopat. I no jenom, právě, a to, a, to, hrát míčem. a to A to, to nezabúdajme, že ten Donaruma, on, on je stále mm. mladý, že ako mm -hmm. jeho ta budoucí kariéra, a nedojde nějakému výraznému zlepšení, tak mm -hmm. bude jako, že do dost krutá podle mě. Protože většina mladých Golmanů v jeho věku vyhrá nohami. On má TPG mm -hmm. 24 a on je prostě hokejka. Hmm. A jo, 20 on, on je jako horší dě, než Dechea nohama, že jo? Ako? Že je horší nohama jak Dechea. No jasné, že je. Kde on bude robit kariéru? Hmm. Já si myslím, že furt, že ví, že on bude chytat třeba dalších 10 let a myslím si, že furt to je ještě taková ta část, kde ještě budou trenéři, kteří nebudou požadovat od Golmana hru nohama. Nebude jich tolik, ale věřím, že jako... Ale v některý... top týmoch? No to je otázka. No ale víš, jak jsme si říkali, prostě Simeone, Conte, Mourinho jsou trenéři, kteří tohle nevyžadujou. A minimálně Conte určitě půjde jako do velkoklubu, nebo minimálně já s tím počítám. Okay. A, a to stejný si myslím, že Simeone, no. Samozřejmě tam je problém, že tam je dlouhodobě oblak teďka pod ním, že jo. Mm -hmm. Ale potenciálně, kdyby oblak šel někam jinam. A nebo potom samozřejmě může jít prostě jako big move do Soudské Arábie, no? No. Big money move. Alebo ještě nějaký Juventus možno, teoreticky, hej, že budu chcet... Jo, v té v Itálii je to jako velká šance, no, ale s tím víš, že tam bude... Ale zase no... na Maniana s Onanom, hej? Je to tak, no. A zároveň hmm. i teďka, co kupu, co bere jako Inter, tak bere gold co, co umí hrát nohama, že jo? Jasné. Vlastně. Takže toto je taká Ale, velmi... my, ale my, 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 myslím si, že třeba Maňán, to, že umí hrát nohama, nebyl podle mě něco, co by požadovali, ale spíše to přidaný faktor, který si uvědomili až potom, protože oni chtěli udržet onanu za každou cenu ale nakonec přišel Maňán a nemyslím si, že by to bylo On, tak, no, že do narumu, by se... myslím, že chtěli udržet. Sorry, sorry, do Narumu. Udržet, no. do narumu přišel Maňán, tak. Jo, a oni až potom zjistili, že mají Golmana jsou jako nohama, díky tomu Maňánovi, ale nemyslím si, že by ho třeba odmítli. Myslím si, že třeba AC je hodně reálný. Samozřejmě s tím, že by Maňán šel do top klubu. No, kámo, ale toto bylo Míže... jako, fantastická výjmena zbavit se do a koupit Maňana za 15 milionů. Mm. Jo, prostě sehnal ještě lepšího golmana, že jo? No, tak reálně ano. Určitě, a, a, určitě, určitě. A, a Maňan je otázka, jakože já, kdybych si mohl vybrat, to, tak já bych preferoval Maňana před Onanou, třeba. Mm -hmm. okay. ale, ale on nebyl ani na trhu, takže, takže jakoby, samozřejmě Onana, já jsem extrémně vděčný za Onanu, já mega. Ale, ale kdybych si jako mohl vybrat, tak já bych preferoval toho Maňána, ale to je možná tím, že ho mám víc nasledovaný, ho mám v ní větší důvěru. To, co jsem viděl o Nanu, tak samozřejmě taky skvělej, ale, ale oba dva jsou podle mě hodně blízko s tím, že Maňána řeším jenom lehce, lehce víš. No. Mm -hmm. no, a to Takže... toho posledného hráča, a to je mm -hmm. vlastně Gonzalo Ramos. To je vlastně futbalista, který se jako světu asi nejvíc ukázal na maestro světa, kde vlastně posadil Ronalda a dal tam nějaký hetrik celkovo v minulé sezóně v nejvyšší portugalské súťaži 30 zápasů, 19 gólů, 7 asistencií, s tím, že vlastně rok předtím to nebylo nějak závratné, tam vlastně byl pojem to squad playerom, 29 zápasů, 1600 hmm. minut, 7 plus 2. Tak ako hodnotíš tento nákup? Ramos bol jeden z těch útočníkov, který proste bol na trhu, rieši, se jako ako proste možnosť pre top kluby. Ty čísla 19 plus 7 v portugalské lige, nie je to zlé, mohlo mm. by to být lepší. stále ale mladý futbalista, 80 mm. milionů. Mě docela překvapila ta cena, jako já jsem čekal, že to bude víc, no. A ne, že já bych očekával, že má stát víc, ale že jsem čekal, že ho nebudou pouštět uh, tolik pod tu výkupku. Čekal jsem, že to bude nad kilo, no. Mm. Uh, ale tahle cena si myslím, že je fair a jde, za, jde jenom o trochu víc, jak Hojlund do United. To se a... právě přemostit. Jo, podle mě je to fair cena a já osobně bych ho za tu cenu taky chtěl do United. Před London. To asi to, to, to nevím, kámo. Já, asi mi je to jedno, kdo by z nich dvou přišel. Asi mi to je jedno, jakože samozřejmě ten um, Ramos jako má lepší čísla. Uh, u Hojlunda hraje zase víc to, že hrál v lepší lize, plus vysloveně chtěl hrát za United. A to je pro mě jako dost důležitý. Mhm. Mm ale, brzy, mm. ale jako fotbalově je vidím na podobné úrovni a teď se teprve ukýráší. Jinak na Holjunda jako jdou dál, no. fantastické recenzie, co se týká toho zapadnutí do herného štýlu Ten Haga. Jo, on, on, já ja jsem koukal na nějaký videa, že jako bez míče, co se týče pressingu a tohle, tak je brutální. Ale ano. v tom má být dobrý i Ramos. Aha, Ale plus, co tam vlastně. čo vlastně všetci vyzdvihují v případě Holunda je to, mm. že vlastně on je extrémně rychlý, a například mm -hmm. výške, mm -hmm. a vlastně, že. Je to hráč aj do protiútokov, čo vlastně United sedí, protože United aj očekávám, že tuto sezónu oni sice budou ty malé týmy drtiť, hmm. ale proti tým velkým to bude, kámo, jedna velká prostě, prostě protiútoky. Učite, Rashford, Hoylund a někto. Brzda a Greenwood možno. A, a Greenwood hmm. možno. Že hmm. stále to pro mě bude jedna velká brzda proti... Uh, jedna velká protiútoková jazda proti velkým <laughs> tam zmínil Antonyho, už máš hlavě brzdu, vole. Jo, jo. <laughs> a ale proti tým slabým týmům, tak právě vyzdvihovali ho to na The Eye, že Guy, vlastně že je to aj hráč, který sa vie přesadit 16, že mm -hmm. i útoky, ale prostě vie i vlastně být 16, povím ten Fox in the Box. Takže mm -hmm. v tomto smere to je vynikajúce, hej. Takže já jsem s ten je nadšený. Já vím, že má 9 iba gólov, mm -hmm. že je to také strašně málo, 70 milionů a tak. Mm -hmm. Ale nevím proč, já jsem fakt... Pozitivně naladěný v případě Hojlunda. Hmm. Hele, jak to vidíš? Že... Já ja, ja fakt jsem. Ja jsem ja přišel, Hojlund a si byl, wow, super, že to je typ, kterého budeme hmm. bude mít extrémně, nevím, to nevím, to, to ale prostě. Jsem hmm. tak pozitivně naladěný. Jo, ale takhle, já jsem primárně rád, že přišel útočník, to je pro mě naprostá priorita, ale jestli to je Hojlund, nebo je to Ramos, nebo by to byl Kolomuány, uh, tak když to trošku přeženu, tak je mi to jako trochu jedno. Jsem rád, že jeden z nich tří přišel. Samozřejmě, prostě pro mě to bylo, že bych extrémně jsem chtěl Kejna, extrémně, ale ten je samozřejmě nereálný, takže já jsem naprosto spokojený s Hojlundem, nejsem z něj odvařený kvůli číslům, prostě uvidíme, jak si sedne, přece jenom nedal minulý rok tolik těch gólů a mi potřebuje někoho, kdo prostě dá dvacku v lize, a, ale je to mladý kluk, jsem úplně v pohodě s tím, jako nejsem z něho nějak úplně odvařený, jako, ne, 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 to, jako odvařený z něj určitě nejsem, odvařený jsem byl z Onany, to je jako za mě extrémně klíčový přestup a velkou radost jsem měl i z Mounta, který zatím v přípravě se mu tolik nedaří, ale před jeho přestupem jsem měl jako velkou radost z Mounta a potom extrémně nadšený jako z Onany, to je podle mě naprosto klíčový přestup no, pro nás. Takže, ale hojnu samozřejmě, já se na ní těším, doufám, že bude hrát dobře, ale já od útočníka očekávám primárně góly a uvidíme, jak, jak to prostě zvládne. My Máme prostě obrovský problém v té ofenzíve. Jediný, kdo tam dává góly, je Rashford a, a my nutně potřebujeme někoho, kdo bude dávat góly. Takže jestli to bude holund super. Kdyby přišel Ramos, vůbec mi to nevadí. To, to, co, z čeho mám já největší radost u toho Holunda, je, že, nebo ne největší radost, ale co mě dělá jako takový, takový hezký pocit, je to, že on chtěl za každou cenu hrát v United. A vlastně odmětou si... PSG, jak se to tak povedať. Protože PSG těž celou Hojlunda pred Rámosom. Jo, jo, je to tak. no. A zároveň tam uh, jsem četl i u Fabricia zprávu, že on si najmul agenta, který ho měl letos v létě dostat do United, konkrétně do United, a pokud by to nedokázal za, za letošní přestupák, tak by s ním rozvázal spolupráci. to byla jenom krátkodobá spolupráce a za cílem, aby ho dostal do United, protože předchozí agent to nedokázal. Mm -hmm. Takže. Okay. Takže za mě z tohohle pohledu mám radost, protože já jsem prostě miloval Weghorsta za ten půl rok, já jsem se ho fakt zamiloval a já na něj budu vzpomínat a je mi jedno, že nedával góly, uh, ale zároveň jsem rád, že se jako neprodloužil, ale budu na něj vždycky vzpomínat, protože já chci, aby se každý hráč United choval na hřišti jako Veghorst A naprostý příklad profesionála a jak já chci, aby se choval každý fotbalista na hřišti. To, že už neměl fotbalové kvality a neměl na United je druhá věc, ale ten příklad, tak já chci, aby takhle se choval každý hráč a co jsem koukal na recenze Hojlunda, tak bez toho míče by měl být taky fakt dobrý, takže by měl minimálně presovat a, a lítat tam i bez míče, což, což mi prostě potřebujeme. No. A hlavně to jde o to, že už když nemáš kvalitu, tak musíš mít tu minimálně tu bojovnost. Mm -hmm, Je, že prostě... Mm -hmm, přesně tak, no. Pár a ideálně mít oboje. Kvalita. Jako někdo, že bol hráč, ale prostě jeho silná stránka byla právě ta bojovnost a proto. No, to byla jeho nejsilnější stránka, no. No a proto ho všetci milovali. Uh -huh. Jeho nemilovali kvůli gólům, asistenciám, kolobečkám, alebo něčemu, uh -huh. alebo kvůli účesu, nebo uh -huh. katastrofální. Ale jeho milovali právě kvůli té bojovnosti, hej, takže uh -huh. toto je pra... toto právě robí veda. takže já na Vekhorsta budem no, tiež jinak velmi dobře vzpomínat, ale. určitě. Stále platí, že o, v Premier League o jeden gól, více jako Weghorst, no. Jo, ale to je mi jedno, já prostě na Weghorsta fakt budu vzpomínat jako extrémně dobře a ve, je to pro mě takový měřítko, že když si budu říkat, jestli ten hráč dost maká, tak pokud někdo bude makat jako Weghorst a k tomu mít fotbalovou kvalitu, tak to bude můj nejoblíbenější <laughs> fotbalista. Yes, tak to bude geniálné. No a nezabudujeme vlastně, že United stále išli tím štýlom, že posledné roky jsme vlastně skoro vždycky kupovali útočníka starého. Hmm. Cavani. Ibra, jako dobré, byl tam potom mm -hmm. Lukaku, ale spolíhali jsme se na ty dobu. a teraz fakt přišel útočník, který má 20 rokov vo februári mm -hmm. a že fakt mm -hmm. teraz zrazu jsme si povedali, že OK, nejdeme týmto štýlom, aj Kejna možná považovat za staršího hráča. ale fakt jsme koupili mladého hráče, mladého útočníka s potenciálom, já mm -hmm. jsem ja fakt nadšený z něho. No, ne, Já prečo. taky, ale jako nedělal bych se za zružový že jsme chtěli mladého hráče, kdyby byla možnost přivízt na tak určitě preferujeme. Samozřejmě, samozřejmě, určitě ano, určitě ano. A kolko gólů podle těla, by malo být také minimum? Samozřejmě on tam může dát tři uh, zápasy, tři góly a potom nedat žádný, tak to bude samozřejmě jakože zbytočné, povím, hej, 10 mm. gólov, a dá v 4 zápasoch dohromady. Ale co no, bys tak o něho očekával? když tak... dy, dy, dá 20 ve všech soutěžích, tak budu ospokojený. O tak to máš hodně vysoké očekávání, kamarád. Hmm, jako je to, je to, bude to útoční číslo 1, 20 uh, roků, žádno... prosím? 20 roků, No víš, že konkurenci žádnou nemá, tam prostě kdo jedině, že by místo něj Rashford do útoku. Tak Rashford s... je jeho největší konkurence, ano. No, Mar Marciel se stejně zraní, že jo? No dobré, Třeba ale kámo, že to, že Mane Rashford konkurenci u něj je sranda, protože Rashfordová konkurence je Garnáčo a nevím, jaké ty máš očekávání od Garnacho v této sezóně, ale já mám od něho obrovské očekávání. Já mám asi od Garnáča, Nevrátím, že to bude jeho menší, zlomová no. sezóna, tam mm -hmm. možná přijde až o rok, mm -hmm. ale určitě by měl Garnáčo už Pravidelnější nastupovat. Víme, že sezóny má zraněně, ale už mm. to milý robil aké tam věci. A to byla jeho jo. prvá sezona mezi mužmi. Táto mm. a ta tá další by měly být také, že fakt zlomové. Mm. Takže to nie je len také, že nemá konkurenci, on právě konkurenci má velkou. Jo, jako dobrý point určitě, co říkáš, uh, ale já si furt myslím, že Garnáčové letos bude chodit hoď, hlavně z lavičky a že v základu bude hrát primárně v pohárech. Tím myslím ligové a FA Mhm. Mm Myslím si, že Liga Liga mistrů, tam bude prostě Rashford vlevo. Podle mě ani ten Hák nechce dávat Rashforda do útoku. On je fakt o dost lepší zleva. Hmm. Takže takže to, no. Takže jakoby... Hm, samozřejmě, po teda... zápasu očekávám, že Garnáčo bude chodit, bude hrát skoro každý zápas, Garnáčo, ale z lavičky, jako očekávám. Ale očekávám, že tam bude chodit skoro každý zápas. No a teďka je otázka, jestli vystřídá Rashforda, nebo vystřídá Hojlunda a Rashford půjde do útoku. Ale jako moje očekávání je, je prostě, pokud dá ve všech soutěžích 20 gólů celkem, tak budu uspokojenej. No. Mm -hmm. Podle mě to hrozně veda. Teraz nám mm -hmm. Pavlis napísal, že vlastně Rooney dal v jeho první sezóně, a to Rooney přichází jako obrovský talent do United, mm -hmm. uh, 11 gólov. Teraz nevím, či v Premier League, alebo celkovo, v Premier League mm -hmm. dal 11 gólů. Mm -hmm. Podle mě, jak dá Hojlund 15 o všetky soutěže, to bude velmi dobré. Ale očekávám od 20 ročního týpka, kámo, 20 mm. gólov. Pfu. Hm? Ale jakože to je to, s čím bych byl spokojený. Pokud jich dá 15... Tak kámo, kdyby dal hm. 20 celkovo, tak to je výborná sezóna. To by bylo, dajme tomu, že 15 alebo 14 Premier League a 6 nějakých pohárov. Kámo, tak to je velmi dobrá no sezóna. Jo, jakože, jo, v no. To je až no, že... Tak, no, jako brutální zase ne, vole, jako 20 gólů prostě, jako je to furt 20 gólů. jakože, víš, jakože... Prostě Rashford kolik dal, rok měl snad 30, ne, ve všech soutěžích. No. No a to prostě jako mušla karta čtyři měsíce. Víš, jako no, že a za, a za, ja za... rozumím, ale víš, jde ty očekávání, prostě, že minulá sezona 9 gólů, vlastně jeho prvá sezona mezi a taká výraznější uh, výraznější jak to povedať? Byla to jeho prvá, iba výraznější sezóna. Hmm. Nevím, tak víš, že... od něho 20 Vyště... gólů a podle, že to bude jen dobrá sezona nebo že budeš spokojný, tak to ty kokos. Hele, koukej, uh, kolik je teď Greenwoodovi? Je mu 21 teďka, jo? A v okay. zóně 19-20 mu bylo 17. A Boris dal ve všech soutěžích 17 gólů. Kámo, to je Greenwood. No, ale v 17 uh, <laughs> letech v 17 letech dal 17 gólů. V prostě, ty vole, to se to základku. A hmm. má tady. Jo, 17. 17 fáčků, ještě F Trophy, to už asi není, to už je asi něco jiného. Co je Trophy, kurva? To je asi něco za B, no, takže 17 fáčku no. A celkem měl 2000 minut odehraných. CCA, možná 2100 a měl 17, sezone 1920. 20 Takže jakoby, když... a vím samozřejmě Greenwood, obrovský talent, všechno, souhlasím, jakože brutalita, ale bylo mu prostě 17, dal 17 gólů a za mě to bylo top, protože prostě jako mladý kluk, ale podle mě pokud dá 15, neříkám, že to bude nějak jaká jakože tragédie, nebo, a nezapomínám, že Greenwood nehrál v útoku, ale na křídle. A podle mě pokud dá 15, tak jakože nebude to tak, že bych říkal, že, že to je tragický, Ono hodně záleží na té přidané hodnotě k té hře. To fakt na tom hodně záleží. Pokud dá 15 a bude mega užitečný v, uh, jako v mezihře, bude napadat, tak já budu úplně spokojený. Ale pokud dá 20, tak si to je super. Mm, to bude hodně Takže super, Tak, ne? Minimálně bych chtěl, aby to pohybovalo okolo té 20, prostě když to bude 16, 17, 18, úplně v pohodě. Ale, ale myslím si, jako že prostě schválně se podívám, kolik měl Nunes, nu, nu, který ho brutálně všichni hejtovali. Kolik má schválně Darwin, jo. A ten přicházel za podobný peníze, že jo. Plus, minus, o něco víc, ale ne o moc úplně. Jako v letošní, v té sezóně. A prostě nuně měl 13, 14, 15 gólů měl, no Nunez. A to byl brutálně hejtovený, že ta sezóna byla tragická. Mm -hmm. A odehrál nějakých 2200 minut, 2300. Kámo, ale je o 4 roky starší. Jo, jako já neříkám, ale prostě víš, že za 2400 minut, což já očekávám, že něco podobného spíš možná i víc by měl mít uh, Hojlund, tak uh, Anuněs byl fakt extrémně hejtovaný. Tak jako by v momentě, kdy odehraje dobrou sezonu, tak okolo té dvacky by se to podle mě mělo pohy. Já si nemyslím, že by měl dostat kredit za to, pokud bude mít 15, řekneme, hele, seš mladý, nevadí nebudu ho určitě za to hejtovat, ale mm -hmm. učit nebudu říkat, ty píčo má 15 gólů, to je brutální nákup jako prase. Mm -hmm, tak to, to jako, ne. jako ne, za mě to je spíš taky, že OK, jsi mladý, máš ty další sezonu, tahle, OK, akceptujeme, to je to tvé první sezona, jsi mladý, pohoda, ale pokud dá 20, plus, tak si řeknu, ty jo, super, hned v první sezóně se mu povedlo. Jeme něco. do počet gólů v Premier League? Ne, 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 já, jakože, já si to přeju, ale to neznamená, že tomu jako věřím. No. Ale v Premier League, iba v Premier League. Uh, Kámo, nechci jít do sásky, protože já mu tolik nevěřím. Tomu oh, jakože Hojlundovi, víš? Nebo takhle, počkejme si... Okay, já povím číslo a ty povíš, no. či ano, alebo ně. Spíš takhle, já potřebuji vědět, jak dopadne situace s Greenwoodem. <laughs> protože v momentě, kdy... Až já dra... jsem když politik, a jako... já jsem politik. No ale, ale to je rozdíl. Kámo, ale Greenwood já neři... nebude hrať okamžitě já vím, ale koukej, já jakoby neříkám, že to dá tyhle čísla, já jsem neřekl, že jsem se cítil, že je dá, ale, ale, ty čísla, těch okolo 20, tak s tím budu spokojený. Já rozumím, kolik už jsi je Druhá, no? Já jsem povedal, že v Premier League právě, že asi více jako očekáváš ty, proto se mi dostávky. No, tak klidně řekni, kolik si myslíš, no? Mm, v Premier League, no něco nějakých 9, tak já budem trošku víc pozitivní. 11. A tak kámo, jestli nedá 11 v Premier League, tak to bude úplně tragédie, jako. <laughs> jako jestli nedá 11 v Premier League, to klidně, no, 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 nechci do toho jít, ale jakože to klidně si, vole, klidně můžem otočit, vole, 11 dá podle mě na 100%. Vážně? No to klidně, tak klidně do to tak šásky, dostavky, ale kámo. Práce, tak to jen dostávky, kámo. 11, to jsem přesvědčený, no. Ok, to na 12. Ne, 11. 12. 11. 12. 11. 11 dá, to je jako pičo, si nedá kurva 11. A, a já, no, počkej, já to tam napíšu. 12. Ne, 11. Kam jsem snad 11 kvůli tomu, že jsem myslel, že pověš, že dá méně. Ne, řekl jsi kurva 11, nebudem to měnit. <laughs> ne, dv... Yes, jedin... 11 je remíza za 12 vilko. Kámo, ne, prostě řekl Ano, 11 je remíza. Já... Ano, souhlasím. 11 je remíza a 12. Kámo. Pičo, proč ho ještě kurva podporujete, ty vole? Kámo, 11 remíza, to je, do, to je, dobrý point, 11 remíza. Já jsem to navrhol, 11 remíza, Já si myslím, že dá méně. OK. Čiže, ak dá 10, vyhrál som já, ja, ak dá 11 remíza, <laughs> ak dá 12, vyhrál si ty. <laughs> fakt, to je mé poser. <laughs> yes. To z toho bych chtěl vyjednávat, což je takhle levý, vole. <laughs> Kámo, to určitě vyhrám. Podle tak tak těch, těch 10, to bude jeho strop. Kámo, že ty dá dal 9 v Atalantě. <laughs> Píšeš to už? OK, jo, píšu, píšu. Uh, uh, práže říká, že dá 12 a více gólů, Vilko říká, že 10 a méně 11 gólů remíza uh, v Premier League. Mám mm -hmm. tady napsáno v Lize, no. Jo, iba v Lige, jo, super. No jasný. Jo, jo, jakože za mě, jestli nedá Aspoň těch 11 gólů v lize, tak to za mě určitě bude jako fail. Nebo jakože ne dlouhodobý fail, ale budu určitě zklamený v té první sezóně. Pokud hmm. samozřejmě nedá dalších 10 vizemistrů, chápeš? No jasné. To samozřejmě a velmi bude záležitý od jak... toho herného prejavu celého ústoře. Ur, určitě, Jaký určitě, bude mít vliv na ten celkový prejav. Hmm, He, no, tam bude no, jasný, makať, presovat a bude to taky, že Gabriel, že povím. A Vím, že ním nebude, ale chápeš. Uh -huh, uh -huh. že keď jeho impact bude brutálně velký a čísla možno budou trochu menší, tak budeme s ním uh -huh. spokojný jo, protože že těž tam asi, nepálí nějaké bomby a všetci víme, že je to kvalitný hráč jo, ale dovedeš si tam představit že kdyby tam byl někdo, kdo těch gólů dá víc tak Arsenal si, určitě může posunout no. určitě ano no a v souvislosti s United sa samozřejmě ještě řeší aj Amrabat na poziciu uh -huh. defenzívného záložníka ale do toho double pivota možno ku Kasemirovi tam mm -hmm. vlastně se čekalo na vyřešení Hojlunda, Teraz sa rieši na situáciu s Fredom který podle Fabricia Romana, uh, Romana teď 100% odchádza no a Funderback sa rieši v souvislosti s so Sosiedadom, tam sa budou pokračovat nějaké vyjednávania. tak čo ty Amrabat, protože mě to tak pozitivně jakože prekvapilo, potešilo já ja jsem mm -hmm. si úprimne myslel, že tri posilia stačí jo. že vlastně vyřeší se brankár útočník a záložník a že všetko mm -hmm. už ostatně bude navíc a ak přijde Amrabat mm -hmm. záložník, tak vlastně budeme mít Amrabat, Casemiro, Mount, Eriksen, Bruno. To je, jsem podal, mm -hmm. petica. Mm -hmm. je extrém, myslím, silná petice. Extrémně jsem nadšený. Jakože je jednak to, že Amrabat zároveň ta cenovka a zároveň to, že se zajímáme o dalšího záložníka, je za mě extrémně extrémně pozitivní. Uh, Amrabat nám dá velký taktický jakoby možnosti vlastně přepnout na double pivota. To, že může hrát vedle Kasemira, ale co je ještě důležitější, že budeme mít náhradu, pokud Casemiro nebude moc hrát. Protože karty, zranění, cokoliv, prostě my jsme viděli, že my bez Kasemira jsme naprostý tragédia a nikdo tam neumí bránit z těch záložníků. Takže mm -hmm. představa, že se zraní Kasemiro a místo něj půjde Amrabat, nebo McTomina nebo Fred, tak to je absolutně jiný svět. To je neuvěřitelný. To je jako extrémní, extrémní posílení a jsem rád, že podle mě nám pomohlo teďka zpětně to, že dostal Kasemiro ty dvě redky a dlouhý <laughs> yes. a dlouho. Jako reálně fakt, jo, protože to to drágo neřešilo. No? No to byla hmm. naprostá tragédie, to, to byl šílený. A podle mě nám to fakt pomohlo v tom, že jinak by se potom je ten defenzivní záložník neřešil, takže jedna věc, náhrada za Casemira, která doufám, nebude potřeba, protože Casemiro je první jméno, který já píšu do základní sestavy, potom se skládá ten zbytek, ale Casemiro je pro mě první hráč základní sestavy, který ho mám napsanýho. No, a zároveň, ale samozřejmě, může se stát zranění a v tuhle chvíli Amrabat extrémně důležitý. No a zároveň, co je pro mě důležitý, takže on může hrát i vedle něj. A vůbec bych se nezlobil na ty velký zápasy, kdyby hráli oni dva spolu. Zvlášť třeba venkovní zápasy v Lize mistru, nebo v momentě, kdy budeme chtít hrát víc na protiútoky. Mm -hmm. za, mě, za mě jako extrémně silný duo uprostřed. Já jsem třeba říkal, že když se řešil střední záložník, tak ještě úplně před začátkem léta, když teoreticky no, stále mě to zmiňovalo. nějakou alternativu na šestku. Jo, já jsem chtěl jakoby deklan na Rice primárně. Protože jsem říkal, ten Boris dokáže zastoupit za, uh, za Kasemira a plus za, dokáže zahrát i vedle něj v double pivotu. Mm -hmm. já jsem říkal, ideální hráč, samozřejmě za tu cenu to jakoby tak by to získali vlastně reální. za dvou hráčů. No. Že máme Mounta jo. a Amrabata. Přesně tak, přesně mm -hmm. tak, no. Takže já doufám, že přijde zároveň Fred a Van de půjdou pryč. Já upřímně bych se nebránil ani tomu, kdyby odešel i McTominay. Uh, podle mě těch záložníků tam je dost, protože ještě tam máme majna, který samozřejmě je zraněný, ale podle mě pětíce záložníků je naprosto dostatečný a s tím že Bruno ne... tak nestřídá v podstatě. Přesně tak. Já bych se vůbec nebránil tomu, aby odešel i právě i McTominay odešli všichni tři a přišel už jenom Amrabat, a potom by to bylo pořád naprosto dostatečný. A by se všetci predali a vlastně predal bych se na ten Maguire a další hráči, tak podle se nám ponuka příchod kamo... stopera tím pádom. No, no jasně, pokud by odešel, pokud odejde Maguire, určitě přijde stoper. Pokud neodejde, tak už se žádný změny dít nebudou, o tom jsem taky přesvědčen. Jinak přišla ponuka za Maguire 30 milionů. 20 20, ne? 20 milionů. Nyní, já jsem slyšel 20, jestli nepřišla další. Ok, tak asi potom máš pravdu, 20? To je samozřejmě asi výsmech, ale minimálně fajn, že se teda o něho zaujímajú. Uh, Odvez hemu ne to bylo. Odvez hemu, jo. A bylo 30 milionů za něho, tak to by bylo super. Mm -hmm. A kudy by se ho teda zbavil, on sám musí vědět, že vlastně jeho pozícia v týme je úplně ztratená. Tam podle mě nie, nie je žádná šance. a bude mm. hrát ještě méně jako minulou sezónu. Zvlášť. Určitě, jak viděli, určitě. Li, viděli jsme Lindelofa s Lisandrom, že prostě Lindelov mm -hmm. ukázal, že jak má za seba parťáka silového parťáka, ví mm. být velmi kvalitný. Vzpomeňme si na záver minulé sezóny, fakt Lindelov hrál mm. velmi, velmi, velmi kvalitně. Mm -hmm. A prostě Megua je reálně naším pátým stoperom aktuálně. On je za šovom. Mm, jo. On je za šovom. A tu nezabudujeme, že stále máme Johnnyho Evanca. Mm -hmm. Krátkodobý kontrakt. Uvidíme, ale ještě za se to, že možná dostane, no, ale... dostane normálně trvalý jednoročný kontrakt. Já ja bych byl pro, já ja bych byl pro. jako. jsme. Prosím, Jo, jo, já bych určitě abych chtěl, aby zůstal. Já neočekávám, že moc bude hrát, ale myslím si, že někdo zkušený se tam hodí a zároveň budeme mít dalšího jako stopera, protože jasně, je tam šo, ale zároveň my nemáme levýho beka. Prostě náhrada za je Malasia a jeho nechceš moc často vidět hrát, upřímně. Mm -hmm. A takže si myslím, že šo bude hrát primárně jako vlevo. Teoreticky jedině, že bys tam přesunul dalotno toho levýho beka. To už by bylo to jest, pro mě... Je možnost, no to by bylo pro mě jako mnohem, mnohem určitě hezčí. Ale, ale, osobně, pokud by Šo měl nějak častěji hrát stoper, jak mi potřebuje beka, který určitě nepřijde letos v létě, to je jasný. Takže si spíš myslím, že Šo zůstane vlevo. A Evans jako, jako pátý stoper za mě je úplně, úplně jako dostatečný. No. Taková rozprávka, že se Evans vrátí. Jo, je to Přesně tak. No. Je, je, to taky hezký, chceš ho vidět, zároveň to kluk, který prostě ti tam dá ty stabilní, stabilní výkony, víš, co od ní máš očekávat, zároveň nebude hrát nějak extra, ale je s tím v pohodě, že nebude hrát extra, super hráč do kabiny a je to určitě lepší, než tam nemít nikoho, že jo. Mm. Takže já jsem, já jsem jednoznačně jenom pro. Podle mě to nemá nic negativního, no. No vlastně, no vlastně. Negativné může být jeho občasné výkony, podle mě. Rychlostně a podobně, to už asi nebude ono, no ale. No, to, to jo, ale já neočekávám, že by měl hrát v žádném důležitém zápase vůbec. No jasný, já očekávám no výžligový pohár, Cupy a tam, kde si budou potřeba hráči z, okay z základu. S tým, že Maguire hmm. odjde a vlastně přijde iba Evans natrvalo? To ne. <laughs> Nebo ne. jako, ne... no takhle. Já bych se za to nebránil, bránil, měl... lebo vím, že vlastně je tam alternativa podoba Lukešova. Já vím, že já nechci hrát si u základu. No, jakože. Máš Dalota. No, jo, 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 Dalota je super vlevo, ale zase pak nemáš alternativu napravo za, za fanbysaku. Uh, Máš fanbysaku. No, ale asi je takhle. Kolik bude takých, že bude zraněný dvaja stopéry... Uh, Fan to, to už je velmi velká mm. matematika, mm. že by všichni byli zraněni a došel si k tomu scénáru, že nemáš pravého ani levého se, Ne, jako já souhlasím s tím, co říkáš, ale já jsem fanoušek širších kádru, takže pokud by. To, pokud já už jsem k... cesta Guardiolu v tomto. Mně se to oveľa viacej viac páči. Mm -hmm. Ne, ale jako jsem hráčů, Jako já s tím souhlasím, ale jeden z těch 18 hráčů za mě nemůže být Malasia. My ty hráči, podle který tam jako budou hrát, musí mít kvalitu, který dokážou. Víš, nemůže jeden z nich být Malasi a druhý fan uh, ten McTominay. Tak a ale možno tři... Malasiu můžeme rádi, možno toho, povím, to premostíme na Manchester City, mm -hmm. za takého Sergia Gomeza. Víš, ten těž nehrál. No, tak ten nehrál vůbec, ale kam. No. no, je je... Lewis. no ten nehrál veľa... Nehrál víc, ale potom těž méně, víš. Jo, abych klidně si v týmu nechal radši Ricaluise. To, jako že... to mi je jasné, ale tam okamžitě. To no mi je jasné, ale dávám, že vlastně i ten Ricoluise, Sergio Gomez. oni nebyli součástí tej 18-17. No jasný, no chápu. Takže. Já bych s tím asi uh, problém nemal, no. No. Uh, ale já zároveň, kdyby došlo k zranění Vara na blízkém. Tak by, by... pěkně vprdeli. <laughs> Právě já, jakože takhle. Kdyby v týmu byl nějaký jiný stoper, kromě Varana, který není často zraněný, tak by mi to asi nevadilo. Víš, kdybychom měli někoho, uh, kde by třeba byl v týmu Kim, dejme tomu, že by v týmu nebyl Varan a byl by tam Kim, tak by mm -hmm. s tím problém neměl, protože očekávám, že ten borec drtivou většinu sezóny bude hrát a, a nebude s tím problém, ale Varan jednak na stopera hodně často rotoval minulý rok, fakt hodně často, mm -hmm. a to jeho zdraví není úplně nejpevnější. Takže vzhledem k tomu Varanovi, tak já bych tam určitě chtěl jednoho stopera ještě. No. Mm -hmm. Aby tam byly prostě čtyři. Mm -hmm. Tak uh, jeden stoper tam už vlastně odišel. Alebo efektivně, že odišel, ale rěšil se v souvislosti s Unity, to byl Axel Dizasi. Ten je nakonec do Chelsea, 45 milionů. Jo. A takhle drajího sopra bych ani nechtěl, kámo. Já bych chtěl někoho prostě 20, 30, jakože... Protože furt to za mě bude stoper uh, spíš čtyři, protože s Lindelofem jsem relativně spokojený. Mm -hmm. Víš, 3 tři lomeno čtyři, ale s tím, že Lindelof jakože za mě fakt dobře, takže... Nechtěl bych prostě hrát takhle drahýho jako hráče. Spíš někoho, kdo má potenciál a je určitě mladý, má potenciál a, a nebude extrémně drahý Víš, ještě není vyhypovaný. Mm -hmm. A co vlastně jinak jak na tu Chelsea na tu na štvoricu aktuálně stoper, Vím, že Fofana je zraněný, ale oni mm -hmm. mají vlastně naravo Colville, Badiašil. Badiašil mm -hmm. je zraněný, ale akože víme, že nebude zraněný většině. A vlastně mm -hmm. mají teda disasterho s Fofanom. To jsou čtyři mladí, povím to, super talentovaní stopéry. Mm. Že jak to pro teba dopadne, jakože ta sezóna bude taková šeliaká, ale ty je další? Dostali si dlhodobé hodové kontrakty, s... chápeš? Souhlasím, otázka je, si počítaj s Fofanou, který je prostě zase na rok zraněný? A stal 80 milionů. Já vím, ale jakoby, jak dlouho je v Chelsea už? Rok. No a za ten rok byl bude čtyřikrát zraněný, že jo? Víš, otázka hmm. je jako, jestli si neřekli, kurva, fakt jsme to dojebali a prostě je nachylný na zranění, posrali jsme to, tak musíme vyřešit někoho jiného, no. Hmm. Čiže jako... přestáváš věřit Fofanovi? Hmm. Neřekl bych to tak, že mu úplně přestávám věřit, ale spíš chápu to, že se chtějí pojistit proti jeho zdraví. Hmm. To jako mě dává smysl, no. Takže a na levé straně, podle mě Colville by prostě nikdy nepřišel, pokud by nebyl hráč Chelsea. Víš, že prostě oni podle mě jsou spokojení s Badiašilem, ale vzhledem k tomu, že tam je ten Colville, který má velký potenciál a už je hráč Chelsea, víš, že nekoupil Colville. nový v roku zapadre. 2029. No. Šestročný kontrakt. By, no a já si myslím, že to tak jako spíš uh, vzešlo, víš, že stejně jako United by nikdy nekupovali Garnáča za ranec. Protože mm -hmm. už je vlevo Rashford, ale tak to prostě vyšlo, že v kádru jsou oba. A myslím si, že podobná situace je právě s tím Colvillem, že Badiašil je skvělej, ale v uvozovkách bohužel to vyšlo, že tam je další skvělej levonohajstopér. No. Mm -hmm. Takže ale jako jak... Podle mě to prostě bude záležet na výkonech. Já, já si myslím, že asi ten Colville podle toho, že je angličan a, a, je odchovanec, tak by asi měl nějak hrát on, ale uvidíme. No. Prostě, podle mě to všechno záleží prostě na výkonech. To... Uvidí Silva, no. první zápas z Topecka dvojica? Protože jsem povedal tu mladou štvoricu do budoucna, ale víme, že no, stále tam je Tiago Silva. Jo, jo, asi jo, dávalo by to, jako Tiago Silva podle mě z začátku určitě bude hrát v základu. Takže dávalo by to asi smysl Colville Silva. Vzhledem k tomu, že vlastně Badiašil je taky zraněný, tak mm. ten Colville je jasný a, Silva, pokud bude zdravý, tak taky. No. Mm -hmm. A potom samozřejmě Diz Tam ještě jako mm -hmm. nová posila. No a v souvislosti s Chelsea se řeší ještě jedna věc, a to je vlastně výměna Vlahovič Lukaku. Mm. No a já jsem doteraz hledal, že vlastně, akou cenovku chce Juventus za toho Vlahoviča. A povedal jsem, mm. že ak to bude 40, tak by som to prijal. Ako to vidíš ty? Protože Lukaku nechce hrať v Chelsea, nechcou ho fanoušikovia, nechce mm. nechcou ho zřejmě ani početí, no prostě to spojení je mrtvé. Uhum. A potom až Vlahoviča, to je hráč, který ukázal v dvoch sezónách serie A, alebo v troch, mm. asi dvoch, že vydávať góly je stále mm. mladý, oveľa mladší ako Lukaku, má oveľa väčší potenciál ako Lukaku, a mm. aj keď možno okamžitá kvalika, bude na strane Lukaku, a keby bol feed a tak ďalej, psychická pohoda, mm. ale príde mi to fajn zbaviť sa obrovského platu Lukaku a zbaviť sa toho toxického hráča mm. a získať mladého útočníka, ktorý ukázal, že viedávať góly. Hmm. Tak co říkáš na tuto situaci, že ísť do toho Alebo ne, lebo nezabudujeme na to Že vlastně v Chelsea chytil Výbornou formu útočník Ježíš, rychle si na něho meno Ako sa volá z realu uh, Martínez Ne kurva uh, uh, Jackson, Nikolas Jackson, jo, Jackson sorry, jo. ja stále ho volám tiež Martínez, že Jackson Martínez Ale to je někdo <laughs> Nikolas Jackson má výbornou přípravu Plus je tam samozrejme stále Pozranění broja Uh, OK Fofana odišiel, Enkunkovi zahraje útočníka, ale išel bys si do toho, alebo nie? Protože za mě to vypadá jako win-win-win deal prostě pre každého. Uh, jo, ja, ja. A co si říkal s tou cenovkou u toho Vlahoviča? 40 milionů. Ale vlastně, vlastně, Lukaku už 40 Ano. To znamená, že za Vlahoviče je ta cenovka nějakých 80 milionů teda. Ano, Lukaku plus 40 milionů. Toto hmm. chce Juventus. A to mám pocit, že jsme v nějakých z těch posledních podcastů právě řešili. Když jsem říkal, že Vlahovic určitě nepůjde pod 70. On mm -hmm. by přestupoval. Jo, jo, někde jsme to řešili, no. Nevím teďka, kde to přímo bylo, ale, ale někde, někde jako určitě ono. A dávalo by mi to smysl, jako po obou dvou stránkách, pokud i Juventus může mít v týmu Lukaka a zároveň získat 40 milionů na posílení celého kádru tak to za mě taky jako dává smysl. Co se týče Chelsea, mm, asi je to risk, který ale dává Kámo, smysl. Je to risk podle těma? Lu, Lukaka je za mě, protože Vlahovič dostane dlouhodobou a velkou smlouvu a poslední dobu se mu moc nedařilo. Ale bylo to pod defenzivním Allegrym a tam je to fakt těžký pro útočníky pod ním hrát. No a, ale zároveň jako fakt dva roky teďka úplně se mu moc v tom momentu super nedařilo. Ale co je důležité, zbaví se Lukaka, který by se jinak těžko jako zbavovali. No, a máš a prostě a nab... šancu, že bude lepší mm -hmm. a mladší s potenciálem, Že jakože Vlahovič. Jo, jo. Asi takhle Kámo pokud za ho chce početí. No, pro nich. no za, za mě záleží jako typologicky, jakýho hráče chtějí, jo, ale pokud uh, prostě i typologicky sedí početí do hry, tak to za mě dává velký smysl jako velmi dobrý a zajímavý deal. No. 40 plus Lukaku, který ho nechtějí tak je za mě v pohodě. No a dávám mi to zaujíme, smysl osobou Ten Vlahovič, ak nevyšel, tak stále uh -huh. za ty dve sezóny se uh -huh. může speňažit za nějakých 30, někde zpět do Talianska. No jasně, no jasný. Chápu? Takže to je, ako, za mě to je dokonalý deal. Akože neskusiť Vlaha poviem, za 40, ak to mám takto povedať, protože Lukaku je nepoužitelný. A jako takhle, no nemůžeš to takhle brát, protože... Já vím, že nemůžem, ale chápeš, že prostě nikdo nedá, že to on má nějakou, nějakou budoucnost. Prostě. Že on má nějakou budoucnost. No, to jo, ale pokud by se nedohodl s žádným evropským klubem, tak by odešel do Saudské Aráby a tam by za ní dostali ty prachy. Chápeš? To, to že jako on teďka odmítl tu Saudskou Aráby a řekl, že chce zůstat v Evropě, dává smysl Jiná situace by podle mě byla týden do konce přestupáku, nikdo o něj nemá zájem a ví, že už v Evropě nemůže zůstat, tak by vzal tu Saudskou Arábii. Mm -hmm. Takže to je... podle mě nemůžeš brát, takže je to za 40, je to prostě za 70 až 80. Furt. Ano, ale za, zároveň zbaví se obrovského platu Lukaku a trošku Trochu je ušetříš jako to, ten, já, každý rok. Já souhlasím s tím, že ten deal mi dává smysl taky, stejně jako tobě. No. Určitě, určitě. Akože neskusit vlaha za okay, 80, ale vlastně 80 se predstavuje, že zbavení se toxického hráča, který ani nechce být mm -hmm. v týme, a za 40 mm -hmm. milionů mi přijde jako fakt výborný deal. Výborný jo, deal. taky, taky, taky. No. Nevím, či pro Juventus, ale zase věm si představit, Podle mě i pro Juventus, za mě dál, mě určitě i pro Juventus. Za mě je to výborný deal i pro Juventus, jako podle mě pro Juventus je to úplně stejně dobrý deal, jako pro Chelsea, protože oni získají podobně kvalitního útočníka, plus 40 milionů na posílení dalšího kádru. Takže za mě uh, a zároveň Juventus bude hrát pravděpodobně na protiútoky, kde je Lukaku dost možná a lepší jak Vlahovič. Takže dost možná i posílí, plus získají 40 milionů. Tak z dlouhodobého hlediska určitě posílně. To zkrátka no, takže, dobyl, sorry. za, jo, Jo, za, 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 mě to určitě dává smysl i z Juventusu, jakože ani bych neřekl, že je tady jeden vítěz. Podle mě je to pro obě dvě strany dokonalý řešení, pro oba kluby. ale když se vyjadril na tuto výmenu slovami, že on je šťastný s so aktuálními hráčmi, ale že v případě, ak přijde nějaká poduka, která bude, kterou bude nemožné teda odmítnout, tak to mm -hmm. musí zvážit z, z hlediska finanční situace. Jo. A že vlastně on se adaptuje na rozhodnutí klubu, jako vždycky. Čiže yes. dá se podat, že to vlastně připustil odchod Blahoviča. Je to tak. Mm -hmm. No, a máme tu ještě takovou uh, jednu zprávu, a to zprávou je, že náš zprávce uh, DNA, Gigi Buffon, oficiálně ukončil kariéru. Hmm. Hmm. Legenda, že jo, legenda, jakože to zase, jako jo. To je vlastně člověk, který zavedl pojem DNA do okay naší komunity. <laughs> velký král, no, jakože, ale samozřejmě jeden z nejlepších golmanů historie. kamo no, Kámo za mě měsí... štvorica, Kieliny, Bono Bonucci, Barzagli, Buffon. Velká věc, no. To je, to je legenda prostě. <laughs> je to tak, je to, to tak, je No, jakože. F fotbalista to byl fantastický, nebo jakoby brankář, takže určitě jako velký velký shoutout a i to, jak tu kariéru ukončili, je prostě hezký, že tak nostalgicky v té parmě šel do druhé ligy, za mě hodně hezký a, a takže, takže určitě velký Shadow, no, Gigi dži mu. No. Hmm. že nešel do Saudské Arábie trošku držet DNA. Kam si představit, kdyby šel do Al Nasser? K tomu Ronaldovi. To byla velká věc. No. <laughs> by Aby by tam přišel a povedal, no ten Ronaldo to opět kazí. <laughs> ne no, asi. Kupte tam já... toho, vole, jak se jmenuje. Kasána. Mhm. Mm Ako povedal Lixar, navždy budeme spomínať nášho stvoriteľa. Je to tak, kurva, takým se zapnul ten čas. <laughs> Dobre, no. Máme všetko. Uvidíme tedy, kedy dáme nějaké ďalšie rozkecáno opäť vonku, ale vidíme, že tých prestupov sa hrozne veľa deje. No a vlastne budeme teraz pokračovat na Hero, kde sa pozrieme na Messiho v Major League Soccer, pozrieme sa na Dembeleho, ale hlavně z hlediska té Barcelony, protože my jsme rozbrali dost ale na Barceloně se nepozrali, plus víme, že odchádza ještě i KC, no a potom tam máme právě ty témy, jako je Hurricane, Arsenal, City a vlastně Mane, oficiálně Valnasr, sr u Kastlu, vlastně další nějaká hodinka určitě na herohero.co lomeno fotbal netradičně, luky nejlepší stránka, kde? Na východní Evropě. A Saudské Arabii. Yes, východní Evropa, Soudská Arábie, to jsou naši, naše, uh, jak to říct, teritoria. Naše teritoria? Naše území? Yes. No, teritorium. Mm. Jak píše šmaj, Šmajcko, východní blok. <laughs> Východ... <laughs> <laughs> OK, dobré, pojďme, lebo to se zase na jednu velkou volovinu. <laughs> Jezd, yes, děkujem, doražte na Hero, mějte se krásně, usmívejte se na lidi i na zvířata. Čau. Čauko.